Takže zahájíme i tak, nějakým způsobem to zvládneme. Já vás tady vítám v domově Háj na dní, který pro nás znamená jednak den otevřených dveří, kdy se tady můžete všude podívat. Jste tady vlastně na návštěvě a povídejte si tady s našimi klienty, posaďte se, kde vám to bude milé, nabídněte si občerstvení, které po organizaci se pořád doufám někde nachází, tak aby každý se mohl najíst a napít v tom místě, ve kterém zrovna je. Jinak tento den máme současně i projektovým dnem, protože jsme se zapojili do projektu Přijďte k nám na návštěvu, což vyhlásil Kraj Vysočina, který tady zastupuje paní magistra Táňa Křížová. A je to projekt, do kterého se postupně zapojily i jiné organizace různým stylem. Třeba nafotili kalendář s dětmi z dětského domova, opíkali špekáčky a podobně. My jsme se zapojili tímto typem, to znamená setkání s různými organizacemi. Takže je to s podtitulem Přijďte k nám na návštěvu, přijďte se k nám posadit. A protože je to Přijďte se k nám posadit, tak se pomůžu takovým oslým můstkem k židličkám, na kterých se sedí. A hlavní náplní tohoto projektu realizační aktivitou je malování židliček. Vybrali jsme pro každou organizaci židličku, je to teda starší židlička, upravená tak, aby se mohla namalovat. Vy ji namalujete a v jednu hodinu se tady sejdeme po obědě a komise, která bude složena z 5 lidí, alespoň v to doufám, že nebude nějaký též úbytek. A předsedkyní komise bude právě paní Křížová, přijede pan Hník jako reprezentant města Světlé, bývalý teda ředitel domova pro seniory. Přijede paní inženýrka Peroutková, která zase reprezentuje městský úřad Ledeč, to znamená opatrovníky vědecké. Přijede paní Měkotová také, ale nebude v komisi. Jo, to samý i pan starosta Tůma. Ale paní Peroutková přijede dřív a ohodnotí židličky. Potom bude pan Zdeněk Berky, což je náš klient, ten tady chybí teda teď, který je výtvarně nadaný, protože i maloval jeden z obrázků, který uspěli v Olomouci na festivalu Nad oblaky. Takže je také součástí komise, aby těch pohledů bylo více a aby ty pohledy byly různorodé a pestré. A paní Machálková Stanislava, což je majitelka kavárny Kovárna, mnozí jistě znáte, a je to z toho důvodu, že zase reprezentuje tu veřejnost, takovou tu nesociální, mimosociální oblast a ty židličky budou u ní umístěny určitou dobu tak, aby je veřejnost viděla. Takže doufám, že to klapne, že opravdu komise v tomto složení ohodnotí židličky, i když si myslím, že je to úplně jedno, že všechny budou hezké, ale přeci jen když trošičku si řekneme, že třeba jedna se líbí víc než druhá, tak že to ničemu nevadí, že z toho budou mít radost všichni. No a od 13:00 do 16:00 bude potom i pro veřejnost den otevřených dveří, takže vy tady ještě potom budete mít program, že budete třeba dělat víně, pokud budete chtít, jo. Když bude hezky, opečeme špekáčky, bude se zpívat při kytaře, už to bude takový volný program a tak si ten den uspůsobíme podle toho, jak se nám to bude líbit a vyhovovat. Jinak každý dostal itinerář, pravděpodobně dáme pan Čapek. Pan Čapek má na starosti organizaci, takže kdyby cokoliv, tak k němu. A ještě jsem vás chtěla upozornit, že dole na druhém patře se promítá film Bábovka, který jsme natáčeli, že jo, v organizaci u nás minulý rok, o životě v domečku. A je tam i nějaký video ze zahradní slavnosti, které bylo natáčeno a z 20. výročí domova Háj, který byl minulý rok. Takže kdo bude chtět, tak tam může se podívat.
Tak a už tady máme člena komise, takže pan Zdeněk Berky též bude hodnotit, takže si ho můžete teď předcházet. Říká, jsem pohleda hodnotit židličky. Pojďte se. Tak. Takže to je asi ode mě všechno. Itinerář jste dostali, všude vysí program. Rozeberou si vás zaměstnanci tady do dílen, máte všechno připraveno a spolu se sejdeme po obědě. Jo? Jinak všechno našim zaměstnancům vědí, kde co je, kde máte zázemí, třeba i na obyváčku ve třetím patře podobně, jinak, jak říkám, je to tady pro nás. A jinak ten oběd, jestli může, bude tady, taky v tom krčku. A ještě poprosím asi paní Křížovou. Tak já bych chtěla nejdřív moc poděkovat za milé pozvání na takovouhle krásnou akci. A chtěla bych říct, že hrozně oceňuji ten nápad, že se takováhle akce uskutečnila. My když jsme vymýšleli celou tu akci, tu výstavu, která bude probíhat příští rok, přemýšleli jsme o tom názvu, vůbec zaměření té akce, tak jsme si říkali, tak oni všichni přijedou na to zahájení té výstavy, budou tady na návštěvě, tak si tak říkám, přijďte k nám na návštěvu. A vy jste to uchopili za ten správný konec, protože co uděláte, když k vám přijde návštěva? Řeknete, posaďte se, že jo, posaďte se. A na co se posadí, když nemáte křeslo, no tak na židli. Takže to je úplně skvělý nápad a já se na to moc těším. A těším se, jak namalujete, nejen jak namalujete ty židličky, ale že si to i užijete sami mezi sebou, že si uděláte pěkný den, na který budete rádi vzpomínat. A odpoledne si můžete zaspívat, to je paráda. Co si více přát? Já jsem hrozně ráda, že jsem měla možnost za vámi přijet, protože takovýhle krásný den, to se mi jen tak často nestává, že bych zažila, takže i já se na to těším. A těším se v jednu hodinu, že se tady potkáme s těmi krásnými židličkami. Tak vám držím všem palce, pěsti pro štěstí, ať se vám židličky podaří a budu se těšit za chviličku potom, za pár hodin tady zase na viděnou. Tak vám přeju krásný den. Thank you.
skeňala a tam jsem si mázla. Děli, tak uplynulo pár hodin času, namalovali jsme židličky, možná někdo vydlabal i dýně a teď jsme se tady sešli na slavnostním vyhlášení nebo vyhlášení výsledku o nejlépe namalovanou židličku. Ještě jednou zdůrazním to, že se jedná o projekt vyhlášený krajem Vysočina, který vyzývá k tomu, aby se lidi sešli, aby se organizace navštívili a něco společně udělali nějaký výtvor nebo nějakou činnost, která by se mohla dále prezentovat. My jsme se rozhodli pro židličky, které půjdou dále na výstavu na Krajský úřad Vysočina a do té doby budou v kavárně Kovárna, tady u paní Machálkové v Leči nad Sázavou. Určitě mnozí z vás tu kavárnu znáte, chodíte tam na palačinky, takže jsme rádi, že ty vymalované židličky nemusíme zavřít někam do sklepa, ale že je uvidí i ostatní, i lidé z veřejnosti, kteří chodí do kavárny na něco dobrého. U každé židličky bude i cedulka, která organizace ji namalovala, takže uděláme takovou trošku publicitu vaší šikovnosti. A nyní poprosím paní jedna, a ještě teda, abych nezapomněla, protože opravdu chci poděkovat všem, kteří jste přijali, kteří jste naše pozvání přijali, zúčastnili se. Chci poděkovat i členům komise a dalším návštěvníkům, kteří se na nás přišli podívat, protože máme současně i den otevřených dveří. A nejvíce bych chtěla se poděkovat za organizaci dnešního dne zaměstnancům, kteří vím, že s tím měli spoustu práce. Takže tímto děkuji a předávám slovo paní Křížové. Musím říct, že komise měla hodně těžký úkol, protože když jsme viděli všechny ty židličky takhle krásně seřazené, tak jsem prvně zaváhala, z jakého směru přistoupit k tomu hodnocení, ale pracovníci to vymysleli dobře. Vymysleli jste skvělý způsob, protože se tam hodnotili ke každé židličce tři oblasti, a to je originalita, výtvarné zpracování a celkový dojem. A každou tady tu oblast jsme hodnotili na škále bodů od jedničky do desítky, což vlastně bylo jednička jako nejméně povedený výkon, desítka ten nejlépe povedený výkon. No a kroužkovali jsme u každé židličky, vlastně jak se nám která ta židlička líbila, co do té originality, celkového dojmu a toho výtvarného zpracování. Některá židlička, jestli už jste si měli možnost je prohlédnout, tak má skvělý nápad, originální nápad, co vlastně tam namalovat. A to také bylo poznat, já jsem si říkala, že určitě poznám třeba slunečnici. To jsem si říkala, že budou z domova pro seniory ve Světlí nad Sázavou. Spletla jsem se. Nikdo měl jiný nápad, ale úžasný. Já jsem si ty židličky pojmenovala, abych věděla, která je která. Tak jedničku jsem si pojmenovala kočka. Ta byla úžasná v tom, že z jedné strany vidíte kočku zepředu a z druhé strany vidíte kočku zezadu, tak jak to ve skutečnosti je. Takže originální.
Dvojka, to je právě ta slunečnice, o které jsem si myslela, a ještě řeknu, že jedničku, teda, abyste vy už teď měli i ostatní pohled, tak jedničku namalovali z domova Jeřabina. Kde jste? Výborně, takže jednička s krásnou kočkou, chválím. Dvojka, tady s tou slunečnicí, to byly z domova Petr Klíč. Kde jste z Petr Klíče? Krásná, krásná slunečnice, ta se vám opravdu povedla, to hlavní ten ústřední motiv. Tak, židlička číslo 3, ta přispěla ze sociálního centra ze Světlé, kde vás mám. Výborně. Vy jste měli opravdu originální nápad s tím člověče, nezlob se. A kdo si nebyl jistý, tak to tam viděl vlastně i ty tečky, přesně tam by se vlastně nad tím dala hrát ta hra, což je úžasný. Vy byste mohli využít tu židli hned na dvakrát. Nejenom si na ní sednout, ale ještě si na ní zahrát člověče, nezlob se. Taky skvělý originální nápad. Chválím. Čtyřka je šnek, ten je tady uprostřed. Ten byl taky skvělý, ten se vám povedl. To se mi moc líbilo. A toho namalovali ve zboží. Kde máme zboží? Oj. Výborně. Pochvala. Pětka z Barborky, kde máme Barborku, tak vy jste namalovali krásné sluníčko tam na té židličce a vůbec jste ji nádherně pomalovali, takže to bylo taky výborné. Šestka, anděl, úplně ho vidím, krásný výtvor, a to je domácí. Domácí tady z tohoto domova, kde vás má, ano, už hlásíte výborně, skvěle, tak anděl se vám povedl. A další skoro domácí z komunitního bydlení ze Světlé, to je ta poslední židlička číslo 7. Ano, už vás vidím, výborně. Tak to jsou domečky. Úplně vidím, jak vy se těšíte, nebo vy už jste v domečku vlastně a těšíte se na ty svoje kolegy, kteří budou v dalších domečkách, že jo? Úplně jsem to tam viděla. Tak to jsem poznala, to jsem si říkala, že tam byste mohli být. Ale udělali jste to opravdu moc hezky, protože tím, že jsme nevěděli, kdo kterou židličku namaloval, mohli jsme jen tak tušit, báječně. Opravdu se vám to povedlo. Já bych vám nejradši všem dala první místo. Na všechno bych dala jedničku. Ale bohužel to nešlo. A takže jsme udělali 3 místa. Na to je čas. To se, ještě vás budeme trošku napínat. A 4 z vás, bez toho, aby bylo nějaké pořadí, kdo byl 4., 5., 6., 7., tak vy všichni jste byli hodní. A chtěli bychom vás aspoň ocenit za to, že jste se zúčastnili té soutěže a že jste takhle do toho šli a namalovali jste tak krásnou židli. Takže teď bez ohledu na pořadí, poprosím zástupce ze sociálního centra ve Světlé nad Sázavou. Výborně. Takže dostáváte tady diplom. A dárek. Tak, oni vám pomohou, kolegové. Tak, ať to není všechno na vás. Tak, výborně. Tak, další, kdo bude oceněný za účast, tak jsou uživatelé z domova ve zboží. Tak, pojďte za námi. Gratulujeme. Tak, podělíme vás o ceny, tak tady jdete vezmeme odzadu. Další, kdo bude oceněn diplomem za účast, jsou uživatelé domova Barborka. Blahopřeju, tak tady aspoň diplom, abyste si měli vzpomínku na to, co jste vytvořili. Děkuju.
Děkujem. Za židličku si necháme za tím. Za židličku si můžete. Ještě jeden diplom tady mám a ten bude domácí družstvo Domova Háj. Zdělka? Diplom na památku, abyste si vzpomněli. Ale k andělu. Povedl se anděl, se vám vydařil. To si dáte ty kafičku. Tak. Teď si předáme role s paní ředitelkou. Tak, takže třetí místo, chvilka napětí. Zůstaneme skoro doma, ale kousek dál. Napovídám, když skoro doma, tak to bude Domov Háj, ale přestěhovaný do světlé. Ano. Blahopřejeme, blahopřejeme. Tak, podělte se. Děkuji. To dál. Jak bych to teď ještě nahrála? Tak, druhé místo získává domov, který jsem vážil nejdelší cestu. Tak schválně, kdo to je? Kdo přijel z největší dálky? Vlastně, jo, vlastně. To by z nějaký domečku, aha, tak mu to ani nemusí, tak to mi nevyšlo. Z Humpolce. Jo, takže Domov je Řabina, druhá. Zapomněla na to, že Domov Jeřabina není jenom Velřimov, ale jste i z Humpolce, tak blahopřeju, tady máte diplom, já se podělal, to tak, máte diplom, tak můžete vzít diplom, a vítězem se stalo Centrum sociálních služeb Petr Klíč. Děkujeme. Pojďte, ať nemusíte daleko. Tak já to vezmu takhle z téhle strany, blahopřejeme. Tak já vám třeba mám diplom, první paní dostala. Děláte kafičko. A děkujeme za účast. Děkujeme za účast. Děkujeme. Myslím si, že všechny židličky jsou hezké, že opravdu ty diplomy a ty první, druhý, třetí místa a tak dále jsou víceméně jenom proto, aby jsme to dokázali shrnout a že by si každý z vás zasloužil, každý zasloužil cenu a ty ceny jste dostali, takže opravdu pěkný a děkuju vám ještě jednou. Současně děkuju i všem pánům a dámám, kteří přišli naši teda akci podpořit, protože jednak pan starosta Světlé, pan Tůrek, pan starosta Hoče, pan Tůma, pan Nik, kterýho všichni znáte, paní Peroutková, Stáňa Machalková. Takže a tím vlastně aspoň vidíte, jak židličky jsou důležitý. No ne, je důležitý mít na čem sedět, jo, takže i na radnici všude, jo, takže
taky někdo něco říci. Přišli podívat a ráda vás potom provedu po orgánu. Tak já jenom bych chtěl říct, protože to všechno říkala paní Křížová i paní ředitelka, bych vám chtěl popřát, aby vás tyhle ty krásné věci pořád bavily, abyste malovali často a hodně, abyste nám měli takovou radost, aby jsme se na takovéhle věci mohli si často koukat. Takže užívejte, bavte a ať se vám tady líbí. Jo? Ještě asi poprosím pana Čapka, aby vám řekl další pokyny a další program dnešního odpoledne. Oficiální část nyní ukončíme a když vás čeká, záleží na vás, jestli vás chcete setrvat, máme špekáčky, můžeme si je opíct, pan Čapek má kytaru, tak nevím, co se bude dít, řekne vám to sám a... Kromě těch špekáčků a kytary, jak je možný se tady zahrát i pimpo, pokud někdo bude chtít? Já budu chtít zahrát i pimpo. Tak, to je možný. Co se týče zpěvu, určitě jsem dostal na lehký rukou vybrat třeba písničku Sen. Přemýšlel jsem nad tím, kterou písničku vybrat, aby jsme si mohli zaspívat společně. No, to není ona, ale nakonec jsem jednu vybral. Myslím si, že bychom si mohli zaspívat. Je to od Michala Davida a jmenuje se To chtěl by žít. Jo, to znám. Tak jestli si chcete zaspívat, tak klidně. Tak jak se má jenom právě.
vystoupila, klidně už si teď můžete tak nějak tady mezi nás zamíchat, aby jsme neseděli tady proti vám jako nějaká porota. A udělejte si klidně svůj volný program, ale hlavně já bych vás chtěla všechny hrozně moc pochválit za to, jak jste pracovníky, všechny pracovníky tady domova Háj, za to, jak jste zorganizovali dnešní den. A i vás všichni ostatní, kteří jste přijeli z ostatních organizací, protože to je úplně úžasná aktivita, to, že jste se tady potkali, že jste spolu ten den strávili. Dokonce i to počasí vyšlo. Takže věřím, že si to ještě užijete. A máte fakt všichni můj velký obdiv. Úžasně se vám to vydařilo. A těším se, až bude další ročník, až budete zase příští rok tady malovat živičky, tak za vám zase moc ráda přijedu. A už jsem se domluvila s paní ředitelkou, že mě taky jednu nechá namalovat. Tak pan Čapek tady bude ještě teda hrát, takže kdo chcete, zůstaňte tady, zaspívejte si při kytaře. Kdo chcete, můžete se jít podívat na film. Zvonky šestky bych tam měl. Na bábovku. A plameny, svíčky, snad houbílej holubic, nebo jen žal. Tak skončil ten první den. Já jsem se zasekl. Pouťovou famenku nezanechal. Otevři oči, ty uspěchaná, dámo uplataná. Otevři oči, ta hloupá noc skončí a mír je mezi náma. Šibek. Jo. Jeden nebuští, já a ty, já a ty.